Federální vláda uznala na svém dnešním zasedání nezávislost pobaltských republik a jejich vlády. V nejbližší době by měly být s Litvou, Estonskem a Lotyšskem navázány diplomatické styky, přesněji řečeno obnoveny. Pobaltské republiky už svá zastoupení v Československu měly. Jejich konzuláty byly v Praze zřízeny v roce 1921. Například Lotyšský sídlil nejprve v Panské ulici číslo 5, poté ve Švédské ulici číslo 40. Estonský měl své sídlo v ulici Na Poříčí číslo 22. V roce 1939 sami pobaltské státy diplomatické styky s Československem zrušili, když uznali slovenský stát. V souvislosti s dnešním rozhodnutím federální vlády uznat nezávislost tří pobaltských republik jsme požádali prvního místopředsedu federální vlády a ministra zahraničí Jiřího Dienstbiera o odpověď na několik otázek. Nejdříve tedy, co bude pro nás uznání Litvy, Lotyšska a Estonska znamenat v praktických důsledcích? Jednak je to náprava křivdy, ke které došlo anexí baltských republik. Tehdy to bylo na začátku druhé světové války. Nyní já vůbec říkám, že teprve teďka vlastně můžeme začít realizovat cíle proti hitlerovské, válečné cíle proti hitlerovské koalice. To bylo na 40 let tomu zabránila studená válka. Konkrétně to znamená mnohé. Jednak ty smlouvy, které jsme uzavřeli, obchodní smlouvy, se konečně budou moci začít realizovat, poněvadž zatím tomu většinou bránila ta centrální sovětská byrokracie. Budou tu moci být vztahy, můžeme přitom navázat na ty velice dobré tradice vztahů z období před druhou světovou válkou. A kromě toho si myslím, že to taky i zlepší naše možnosti celkové, protože i hospodářské možnosti, protože nejen baltské republiky, ale i některé jiné republiky budou jistě mnohem pružnější a v dojednávání nejrůznějších dohod a bude to daleko snáze realizovatelné a kontrolovatelné. V Sovětském svazu se po krachu puče z minulého týdne rychle mění politická tvář vlastně Sovětského svazu. Včerejší jmenování Borise Pankina ministrem zahraničí Sovětského svazu jistě je pro nás pozitivní událostí. Jak se dá očekávat, že se odrazí všechny tyto změny v našich vzájemných vztazích a jak se to projeví na problémech, které máme dosud se Sovětským svazem při podpisu Československo-sovětské smlouvy? Tak já jsem tady převčírem s velvyslancem Pankinem mluvil a narazili jsme také na téma smlouvy, i když teď oni musí nejdříve se trochu konsolidovat, ale to ještě nevěděl, že bude ministrem zahraničí, tak říkal, že sám od sebe, že předpokládá, že nyní odpadnou ty problémy, které dosud byly, které zejména prosazoval Kvicinský jako náměstek ministra zahraničí, když žádal naprosto tvrdě, řekl bych často až arogantně, abychom podepsali tu klauzuli, že nebudeme vstupovat do nepřátelských aliancí, přičemž lidé jako Kvicinský si obvykle vyhražovali právo rozhodovat o tom, co jsou nepřátelské aliance a tím vykonávat nátlak na jiné státy. Kvicinský už tedy také odešel, je tam Boris Pankin a já předpokládám, že naše vztahy, pokud jde tedy o funkci ministra zahraničí, že naše vztahy by mohly být dobré. Samozřejmě to jmenování ministra zahraničí ještě neřeší všechny problémy, takže všechno teď bude záležet zejména na tom, jak se dál bude vyvíjet celková situace v Sovětském svazu.